Tady vítám u druhého videa z hry Brawl Stars a tady v tomhle videu budeme trošku pušovat tady jak se jmenuje, Clancyho, no a pušneme ho aspoň na 15. rank a můžu vám jako zatím říct, jakože ještě nedostal za mě, si myslím, že ani nerv, protože je furt jako stále OP, takže můžeme se vrhnout na první hru. Tak už jsme tady máme ještě. Tak. Jdeme. Dobrý. No, je to docela jednoduchý, jako ten brawler na push třeba na 25, si myslím. Takže jako hodně dobré. Co pak ty Leonku tady? Nápadně se s ním steamujem, jakože pak ho zabiju, ale... Nebudu s nikým týmat, prostě. Kdo by to dělal? Druhá úroveň. Ještě potom budu potřebovat dokoupit tu Star Power, že začínáte s těma dvouma tokenama, akorát na to ještě nemám coin. Tak, to je jedno. Jako je to docela brutální damage, no. Neříkám nic, jakoby. Tak, tady toho si mám. Škoda, on nešel tam. Škoda. Nevadí, no. Měl prostě 8 powerů, dával větší damage. No jako pomalinku se tam k tomu blížíme, no, takže můžeme jít na další hru. Tak, už jsme tady, no, máme tady proti sebe 2 krovy, 2 kola, no, jako docela zajímavý, no. Tak. Ničíme bednu další, bum. Dělali zničit, tak. Dobré. Hej, Karel, Goblin. Už tady mají místo svojí sekírkou, bum. Já jsem to úplně, jakože, totálně jsem to jakoby, no, radši nechci říkat nic, no, to je jedno. Tady další hra, tady vypadá, že to jsou boti, takže to je dobrý. Takže můžeme jít rovnou na ně. Tak to je Sandy. Tak co pak uděláš? Moc starší s tím. Na video to je hrozný, ale když prostě hraju za kamerou, nebo jsem hrál před chvilkou, tak to bylo skoro samý win. Ale teď to prostě nejde, no. To už jsou vyhláci. No, tak. Tady máme Ember, tam je 8-bit a tam je ta Penny, no, takže... Musíme zabít tady toho, dobré. To bychom měli 8-bitka, potom pojde na horní tady k Penny. No, jak se snaží, no, tak pojď. Dobré, to bychom měli. Tak, teď máme tu její turetku. Kanon, tak teď je ten vole. Jak se jmenuje Byron. Tohle bude problém, ale ten Chester. To jsem úplně pokazil. Ale nevadí, mě už 9 powerů už jako dával taky damage jako prase. Tak další hra. Tady máme zase proti sobě reláky. Tady toho nevím, jestli se jim jako možná, ale... Bude to hodně o fouze, jako než ne. Piggy Piper. Ta by šla úplně níž se mnou. To je Daryl. Takhle. Ano, sandviček. No tak to je výborné. Tak to bylo fouze, jako hele. Nevadí, no. Co, další bedna, dělej, boom, tak.
Ty Ježíši Kriste, no. To bude docela problém. A on nemá naštěstí moc HP, no. Aby aspoň neuměl házet přes tu. 2300, no, to je hodně problémový. Skoro, ne! Kdyby tam nebyly ty debilní hlavy, tam ty, které se dají zničit, tak bych to úplně v klídečku přežil, no, nevadí, další hra. Tak, máme tady další hru. Tak. Víme, co to je, to byla... Je Jackie. Ten patým zkašlo na to. Tady ty meduzasky jsou docela pěkně, jak to má to skamenělý. Jak se to kamení. Za Jackie, jo. Ježiš, proč je tak rašu, kam? Nevím, já to prostě nechápu. No, to bude ještě větší problém než ten Barry. Takže bože, já jsem retardovaný. Umři už. Dobré. No, to nezabijem. Škoda. Nevadí. Dobrý, už máme skoro 13. rank. Další hratek. Mám co v problémech menších a to by nějak vyřešeno. Dobrý. Dva kolečka, fakt. Tak, teďka jsem trochu pušoval, už tady máme 260 pohárku, takže už jenom 39 a máme tady krásně 15. rank. Tak, další hra tady máme, takže máme tady to bychom mohli hrát. Dobrý, to by se měli, teďka pojď nás tam jako, že? No, tak to jsem úplně nejvíc zasrávat byl, kam fakt minus win streak, já tam můžu se to vysrat už. Další hra. Teď už to musíme vyhrát, hele, jakoby. Pírol tady jde, no, skvělý. Já to fakt, kámo.